Ahoj, opět vítám na kanále Agroracuel u dalšího videa a dneska se koukneme na dopravní značky a jejich umístění za stromy. Sami si můžete všimnout, že ta značka je absolutně nečitelná, ta vzadu je navíc ještě stopka. Nechápu, jak někoho může napadnout vysázet stromy před tu značku, anebo vlastně dát značku za strom, aby nešla vidět. Nejen to, že za prvé, když to řidič neuvidí tu značku, tak může to projet a vlastně může se stát nějaká dopravní nehoda. Kdyby ho třeba i například zastavila policie České republiky, může dostat solidně tušnou pokutu. Tady ty všechny značky, na čitelnost, na vlastně správnost umístění a tak, by si měl kontrolovat ten správce to je komunikace nebo ten kam ta značka na jakou komunikaci připadá. Já jsem třeba místní, takže tady ty všechny značky znám od malinka, ale například člověk, co byl tu poprvé a dostal by pokutu, tak bych hnedka všechno dával do správního jednání. Obrátil bych se vlastně na správní orgán a na technické parametry 65 na čitelnost a viditelnost dopravného značení. Také bych se vůbec dále nebál třeba nějakou pochybnou značku nahlásit, aby byla důkladně překontrolována, jestli tam je prostě správně nebo ne. Já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, proto nezapomeňte dávat odběr, komentář, palce nahoru a u dalšího videjka na mém kanále zatím čau.